Dobrý den, jmenuji se Pavel Maška a již 28 let se zabývám monitoringem médií. V dnešním světě zahlceném informacemi je klíčové vědět, kde a jak se o vaší společnosti mluví. My v Toxinu pro vás monitorujeme opravdu vše. Celostátní tisk, regionální tisk, televizní a rozhlasové vysílání a samozřejmě i socky, jako je Facebook, Instagram, LinkedIn a nebo síť X. Celkově pokrýváme tisíce zdrojů a neustále nové přidáváme. Díky našemu systému Maximus získáte zásadní konkurenční výhodu. Okamžité upozornění na zmínky o vaší společnosti. Kompletní přehled o tom, v jakém kontextu se o vás píše a vše přehledě na jednom místě. V dnešní rychlé době je takový časový náskok k nezaplacení. Ale my umíme mnohem víc než jen monitoring. Pomůžeme vám také dostat váš obsah přímo do médií. Spolupracujeme s významnými vydavatelskými domy a nabízíme přes 360 zdrojů, kde můžeme vaše sdělení publikovat. Společně vybereme ty správné kanály, naplánujeme postupné vydávání zpráv a jejich různé verze. Tyto mediální výstupy pak využijete nejen v reportech provedení, ale výrazně posílí vaši pozici ve vyhledávačích. Máte rozhovor, audiozáznam, poradu, cokoliv potřebujete přepsat, otitulkovat, i s tím vám pomůžeme. Máme náš přepisovací nástroj, který si poradí i s náročnou češtinou, tedy i se mnou. Potřebné kredity pro tyto služby si můžete jednoduše dobít podle vašich aktuálních potřeb. A pokud vaše podnikání přesahuje hranice České republiky, nabízíme monitoring médií až ze 180 zemí světa. Můžete sledovat pouze vybrané země, region, podle toho, co je pro váš biznes relevantní. Zajímá vás, jak by mohl Toxin pomoci právě vaší společnosti? Neváhejte mě kontaktovat na telefonním čísle 606 628 388. Společně najdeme řešení šité na míru vašim požadavkům.